Dámy a pánové, naším dalším hostem je Světlana Nálepková. Světlana Nálepková je moje milá kolegyně herečka, ale ona je taky ještě zpěvačka, ještě taky vlastně podnikatelka, ještě taky jogínka a teď se vrátila z Himalájí, že jo? Jo. Hraje a zpívá v Karlíně nebo kde teď? Karlíně, no. Karlíně. Na velké i malé scéně. Na velké i na všech scénách. Na všech tam scénách. Jsou. Ale Světlana vlastně odmala, co jí znám, tak zpívá, hraje a tančí všechno. Mm-hmm. Ale k tomu přibylo ještě tohleto, co to je? Ta koučka nebo co to děláš? Ano. No. Jsem koučka. No tak řekni, ne, tak to, já jsem taky kouč, já s tím začínám teď. No. A já budu učit klidně. Jako mě? No. No ne, tak to nechci se tady prudit nějak, moc. Ale jako vysvětli mě to. No, já jsem... Protože koučů je hodně, já nevím, jestli o tom víš. Vím, no, vím, no. Vím. Si zapneš web a tam každý jsem kouč, pošli 500 a ti dám dole. Pošli 3000, dostaneš můj kurz. Jmenuje se to nepřetržité štěstí. No. Ano, o tom to je, o tom nepřetržitém štěstí vlastně, že jo. No, no a ty vlastně taky žiješ mimo Prahu, že jo? Ano, já žiju v přírodě, v Berouna. Na krásném místě. Na krásném místě. A tam děláš tohleto koučování? Taky, já jsem postavila takovou, nebo zrekonstruovala takový místo vedle domu, z kterého jsem udělala takový centrum osobního rozvoje. No, centrum osobního rozvoje, Ale můžete se tam i ubytovat, kdybyste se nechtěli rozvíjet. No počkej, ty to tady neprodávej, než to vysvětlí, o co jde. Že já musím tady to železo kout. A s tím, že tady tam budeme dělat s mojí dcerou semináře, které byly složený z jogy, z meditace. No tak dobře, tak dejme tomu, že bych si vzal nějaký takový menší kurzík, nemám tolik času zase. Jak dlouho bych tam byl? No, podle toho, no tak většinou víkend. Víkend? Ale třeba taky týden, nebo třeba taky 14 dní. Dobře, no a dejme tomu, kdybych tam měl na týden, tak to mám s bydlením a se stravou? Ano. A jakou stravou? Ne, není vegetariánská, ne. Ale dáváme na výběr. Normální strava. No ne, ale kdo to vaří? No, buď kuchařka, když jako jsem to dělala já. Ta tam je s námi. Ne. Dřív jsem to dělala já, ale bylo to moc vyčerpávající. To jsem se bál, no. No, ne, ale já vařím skvěle. Jo? No, jo, já jsem ještě výborná kuchařka k tomu. Jo? No? Tohle to mě fascinuje, jak to žena o sobě může sama říct. No. Ale většinou mají pravdu. Mě to říkají ty ostatní. Jo? No? Ale já ti to věřím. No, tak proč ne? No, tak ne, ty se věnuješ tomu koučování. Ano. Takže strava tam je, bydlení taky. A to koučování probíhá jak nějak hodiny dopoledne nebo hodiny odpoledne? No, to jsou dvě věci, jo. Jsou semináře a pak je koučování individuální. No, semináře je co? Je seminář je to, že prostě tam přijedou většinou ženy. Jak to? Muži moc nejezdí. Muži nejezdí? Ne, nejezdí, no. Nechtějí na sobě pracovat, já nevím. No, jsou hotoví. Tomu nerozumím. Jsou hotoví, už všechno vědí. A... Muži jsou hotoví, no. Už jsme hotoví, no. Jsou naprosto vědomí, no. Takže ty to nepotřebujou. Takže jezdí většinou ženy. Takže jenom ubohý ženy, které jsou úplně... A tak to je dobrá zpráva pro muže, že tam jezdí většinou ženy. Ano, určitý tak by druh... mohli začít vlastně i ty muži jezdit. Určitý druh mužů by tam možná jel, se dá do pořádku. Určitě. No a teďko dobře, tak já tam přijedu. Dobrý den, tady máte pokoj. Ano. Dostanu jako stravenky nebo snídani nebo takhle to. A teď první seminář bude. No a teď začíná to jogou, takže no a teď se cvičí já jogu nedělal, já nevím. No, dobře, no tak ne, to tak to není zapotřebí. No, no. Jo, to může být úplně začáteční. No, takže ty přijdeš a řekneš, začni si, jo, nebo začni si a tady a pomalu prostě pracuju s těma lidma. Nikdo už to umí, nikdo to neumí. Potom je třeba meditace, kdy taky vysvětluju takový úvod do meditace, protože taky ne každý meditoval, nikdo to nechce, nikdo prostě neumí sedět takhle, tak může ležet nebo sedět. Já umím meditovat v jakýkoliv poloze. No skvělý. A, tak to už tu půlku už umíš. A, no a potom se tedy jaksi mluví o tom, co je to tedy ten vědomý život, jak žít v harmonii, co no pro to udělat, no, to jak je, to pracovat s emocema. Oblíbený, no, no. No. Protože... To je vlastně můj život v kostce, co říká. Tak, tak. A jak kde... posouvat limity naše, jak bortit ty vzorce, jaký limity, jako? Který, no takový ty, co máme v hlavě, jo, a, nebo nemám. Vzorce, který už nám nefungují, který máme z rodiny, nebo máme prostě, jsme je nabrali životem a najednou zjistíme, že něco není v pořádku, tak prostě víme, no, že orgány ten odcházejí, orgány odcházejí. Ale to není jako meditativní věc, že bych meditoval na nohu, prober se. Koleno, kurník, no. Tak co...
Protože takhle nesmí jezdit moc starý lidi, že jo? Když jedou moc starý, tak řekneš, vy už nemeditujte. Vy už budete mít pořádnou meditačku sám. No a procházka v Mauně, no to už vůbec ne, že jo? No, to počkej, vůbec. Kde ty ses to naučila sama? Kde ses na to vyškolila? No tak já jsem začala školit sama sebe, protože jsem potřebovala sama pomoc, že jo? Ano. Nejdřív. A co se ti stalo? Nebyla jsem musela se dát dohromady trochu, abych mohla existovat. Měla jsi nějakou nehodu vztahovou? Několik, ale ještě jsem prostě se narodila s takovou jako emoční neinteligencí, bych řekla, takže jsem byla prostě takovým věchítkem ve větru a všechno se mnou cloumalo a nahoru a dolů a prostě jsem se kvůli něčemu trápila a pak zase jsem byla šťastná a pak zase jo nahoru a dolů a najednou jsem prostě zjistila, že už takhle žít nechci a že s tím musím něco udělat. No, takže jsem s tím začala něco dělat. Ale co jsi dělala? Nejdřív jsem šla na si teda pomoc k regresní terapeutce, ano. Kde jsem teda začala probírat všechny ty svoje věci. Dostala ano, jsem ano. se k té rodině a k těm tatínkům a maminkám a tak dále. A to jsem všechno čistila a odpouštěla tak. A pak mi přišla výzva právě poprvé v roce 2012 do Himalají, zrovna v tento okamžik. Tak jsem si říkala, dobře, tak je to výzva, asi mi to má něco dát. Takže jsem tedy tomu hnutí Brontosaurus z Brna řekla teda, že bych jela jako dobrovolník. Vlastně David tam byl taky. Ano. A vyjela jsem do těch Himalájí a tam jsem zjistila, že vlastně je to tak šílený, že jsem myslela, že to nepřežiju. No a tak to začalo. A začalo co teda? Mě zajímá to vzdělávání v té oblasti toho koučování. Toho koučování. Tak nejdřív tedy jsem začala studovat regresní psychoterapii. Ano. Jo? Pak jsem začala dělat jógu. Pak jsem dělala roční studium ajurvédy. Ajurvédy. Roční studium dálkový. Dvakrát nebo co? U pana doktora Freje. Aha. A zdravého životního stylu. A pak jsem se potkala s jedním lámou ze Slovenska, kde má buddhistický centrum. Mezitím jsme si v Himalajích našli našeho učitele meditace a buddhismu, buddhistické filozofie, která mě velmi oslovila, takže jsem se přihlásila tady na dálkový studium tibetských nauk. A dojížděla jsem do Jihlavy jednou za ale měsíc. Ale víš co, tohle je jednak přesně to, o čem jsem mluvil, tohle je výborná průprava na pražskou dopravu. No. A oni chodí někdy takový ty brigádníci a majou okna. Nebo tak, ty, no. Co si chtěli. Ono by bylo lepší, kdyby chodili lidi jako ty a dali nám rychlou terapii. Do okna víš, a lá. Neboj se, nezešílíš, dojedeš tam jednou. Že by se to dělali na křižovatkách, víš? No, ono to jde o to, že to je jako běh na dlouhou trať. No to nejde, právě nejde, to musí je rychle, než padne zelená. No a to já neumím, no. To já neumím. Jako zase nebudu s tebou tvrdnou půl dne. No jako právě, jet, na to štejden, že jo? No. No to už vůbec. Aha, takže ty jsi si vlastně sama prošla těma školeníma. To prošla, něco jsem nastudovala, no a pak jsem se tedy dostala tady k té škole toho Strategy Intervention Coaching a zaujalo mě to, protože jsem říkala, to by mohlo být další stupeň. Jak tedy se něco dozvědět, ještě ano. víc. No a jak pracovat s lidma, protože jsem si říkala, bylo by to fajn to už potom třeba předávat, kdyby to člověk už jako mu to nějak šlo, nebo věděl, že je to dobrý, nebo že můžu někomu pomoct, tak jsem to začala studovat. No a bylo to roční studium, nakonec toho bylo tříletý studium a pak jsem tam zůstala jako lektor a teď už jsem si otevřela praxi a vedle teda divadla a zpívání děláš mám občas klienty. No ale tak ty působíš, že jsi si pomohla sama. Já myslím, že jsem si hodně pomohla. Jo. No. Vypadáš velmi veselé. Jo, to já jsem, no. No, ono bychom asi měli říct lidem, oni to samozřejmě mladší lidi vůbec nebudou znát, ale Světlana Nálepková je z rodiny kapitána Jana Nálepky, to byl strýc nebo co? Ano. Jo. Což byl velmi oslavovaný komunistický hrdina, kapitán Jan Nálepka, on byl Slovák. On byl Slovák, no, z východního Slovenska. No a Světlana měla to štěstí, že to byl její strýc, čili tatínek byl jeho bratr. Ano. A byli to velmi jaksi ortodoxní komunisti, že jo? No, ten můj otec jo. Otec jo. Ale ten Jan vlastně, myslím si, že to tam jako takhle nebylo, protože on teda odešel z toho Slovenska, když vyhlásili slovenský štát, tak jako odjel na podvozku vlaku, s tím, že teda se dá k partizánům. Ano, no. A nakonec se tedy padnul v Ovruči v roce 1942 a vlastně ho nenašli. A taky jsem slyšela, někdo vlastně, já jsem nikdy se moc o to jako nezajímala, protože prostě jsem k tomu měla takové jako
Nechtělo se ti. Nechtělo se mi. A hlavně s mým otcem se mi jako nechtělo o tom nějak debatovat. A myslím si, že ten Jan byl teda jiný, jako než ty ostatní jako nálepkové. A že tedy ho nenašli, takže se i proslýchalo, že to možná jako bylo nějak, že ho jeho vlastní lidi nějakým způsobem, nevím, no. No to se říká, no. To se říká. No, no ne, tak ono je to docela důležitá věc pro tvoje dětství, proto jsem to chtěl zmínit, že to byla určitá expozice, který každý vystavený není. No ale teď působíš dobře a ty jsi říkala, že to vzniklo kvůli nějaký vztahový krizi. No ale tak ty jsi byla dlouho s Michalem na svatbou, že jo, to vypadalo šťastně, když jste dělali mým trio. Jo. No. No a co to jako, nebo co? No, asi jsme prostě se, každý jsme nějak šli svojí cestou, no. Prostě no, nějak, no to jsem viděl, že jdete pak každý. No. Ale co tak bylo asi, k tomu rozcestí? Jako, k tomu rozcestí, no. Jste jako přišli k rozcestí? No, nějak jsme prostě se začali. No, zaprvé tam byla jako u mě trošku ponorková nemoc, protože toho jo, bylo ty, hodně. Ty asi máš problém s těma dlouhodobýma vztahama, vy? No, tak já jsem... Na mě tak působíš trošku. Jo? No. Ale já jsem měla docela dlouhý vztahy. No jak dlouhý? No, tak většinou 20, 10, 5, 5... Tak to tě je 115 nebo no. No já už jsem hrozně stará. Počkej, ale 20 si byla s někým? No s Martinem jako... Vačkářem. Je to, no. To je vlastně pravda, to si pamatuju. No jo, a to už je hodně let. To už je strašně jich let, no. Tak jsi byla nejdůle ze všech asi, ne? Ano. No, no tak s Michalem Nesvatbou to byl takový první asi dlouhodobý. Ano, taková první láska školní. Pracovně. Vztah. A tak, pak byl tady pan Vačkář, jo? Uh-huh. No a pak už se to tak jako různě, jo? No, pak už se to tak různě, takže jsem radši šla za sebou něco dělat, no. Jo. No, abych se v tom moc neplácala. A ty jsi šla se sebou dělat, protože jsi měla pocit, že to je tvůj problém? No samozřejmě je to můj problém. Jo. Vždycky je to váš problém, že jo? Jo. No samozřejmě, ne těch druhých. Jo, jak je to? Váš problém. Jak to, či? No, když mě někdo nepochopí, je to jeho problém. No, ano. Vypadáš výborně. Při sobě. No. A ještě nám na konci tady zaspíváš. No. Světlana Nálepková. Světlana.